Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. Královské číslo 50. Padesát sedm, 80, 1, 45, 21, 7, 68, 77, 75, 36, 32, 61, 43, 35, 8, 42, 6, 40 a číslo 34. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 1, 3, 3, 7 a 8. Výhercům blahopřejeme.